Začnu s hlavním historickým vývojem toho objektu, která teď se ní nacházíme a vlastně celého toho sálu, v kterém se nacházíme úplně na začátek, vlastně hodně říct, že se nacházíme na výkonu u Vily inženýra Ferdinanda Přibla, což byl... Vážená paní ministryně, vítejte v královském městě Slaný. Děkujeme, že jste si udělala čas. Vaše první dojmy z dnešní návštěvy? Tak já nejsem ve Slaném poprvé, já už jsem tu byla před časem, myslím, že to není ani rok. A byla jsem nadšená, protože já jsem Slané znala jenom z takového toho pořadu Divadelko ve Slaném, kdysi historicky, a je to nádherné město. Udělalo, dýchala mě tady atmosféra. Přijeli jsme na náměstí poprvé, tam vlastně je vidět, že to prostě je historické město, nádherné. Teď jste mě přivezli tady do areálu parku u Penarů ve Slaném. A já jsem si vyslechla historii, podívala jsem se bohužel na velice žalostný stav, ať už tady tohoto objektu, zámečku nebo objektu té bývalé továrny, ale co má úžasnou atmosféru, tak je park. A jsem velmi ráda, že se městu Slané podařilo získat jak zámeček, tak prostě park do vlastnictví a že s ním má záměry. A hlavně potěšující, že, jak jsem se dozvěděla, je to srdcové místo pro obyvatele Slaného, a to si myslím, že je strašně důležité, protože pokud to má ta rekonstrukce podporu obyvatel, obyvatelé prostě se těší, že budou to používat jako relaxační zónu, tak, a což samozřejmě ta prostora jednoznačně vybízí k tomu, tak je to dobrý krok a samozřejmě potřeba promyslet financování. Nabízí se, začíná nové programovací období fondů Evropské unie, takže potřeba prostě sledovat tyto programy. Máme tady norské fondy, je potřeba případně to konzultovat, nabízím spolupráci s ministerstvem financí. Město samozřejmě má nějaké příjmy a je to prostě, pokud se toto podaří, tak si myslím, že tady zůstane něco dobrého pro místní obyvatele, ale i pro lidi, kteří se přijedou do Slaného podívat. Protože si myslím, že to bude prostě nádherná část, která může působit jako turistická zóna. Děkujeme, že sdílíte to naše srdeční nadšení a také děkujeme za vaši pomoc a za návštěvu. Přejeme hezký den tady v parku v Benaru. Já děkuju za pozvání. Děkuji moc.